Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Figura. Pan Roman Figura je biolog, ale specialista na ptáky. Ano. Proto tady taky dneska je, protože mě strašně zaujal takový článek v novinách, jak ptáci milujou skládku odpadků. Že to je úplná džungle pro ně vlastně, nebo náhrada džungle vlastně. No. Že jo? Ano. A dočetl jsem se, že oni tam lítají a odnášejí některé ty věci, uskladňují si je někde v lese, lidi si pak myslí, že to tam odtahují nějaký lidi, nebo co, že oni si to dávají někam na hromádku, nebo co? No, s tím přišel kolega Dan Sosna, ten mě na to upozornil. A jde o to, že skládky jsou dneska rozhlídané, takže se tam nedostanou prostě zloději a divočáci a tak podobně. Ale ptáci přišli na to, že když ty odpadky budou vynášet ven, takže to přiláká další zvířata a vznikne ještě džungle mimo tu skládku. Že když, jo, takhle, že na ty vynesené věci přijdou další fančmexy v tom lese. Přesně tak, přijdou potkaní, prasata. Tam přijdou další zvířátka. Přesně tak. A sejdou se všichni u společné večeře. Přesně tak, a společně to zlikvidují. No a na těch skládkách, tak jako všichni ptáci, nebo můžou tam lítat ty ptáci, co tady jsou, ne třeba v Praze nebo v Česku. No, dělají to nejvíc krkavci. Krkavci. Ti jsou tak nejvíc vynalézaví. No ten krkavec je vůbec zajímavý pták, že jo? Žije strašně dlouho, všechno si pamatuje. Ne, ale oni mají taky, oni odlítají a pak přilítají, ne? Oni se tak jakoby točí. Jo. Tak jakoby létají, naši se třeba létají podívat do Alp, pak se vrátí. Naši? Mhm, jako čeští, co se tady čeští děli. Krkavci? Přesně jo. Tak. To znamená, že oni mají hlavní sídlo tady? Naše populace, jo. A zase rakouští se můžou jít podívat za náma. Jo, že je setkání česko-rakouských krkavců. Přesně tak. Přesně tak. Oni mají problém, že oni mají, musí prožít mnoho let, než se usadí, protože dobrá teritoria zabrali staří krkavci a ti mladí žijí v takových partách a tak se jako potulují. A tak hledají. Přesně a tak. A my tam u nás někdy na Smíchově se jich objeví, na jednou jich je tam hodně. To jsou havrani, to je ještě... To jsou havrani, jo. A jaký je rozdíl mezi havranem a krkavce? Havran je menší a takový víc bíložravý, takový jako... Když máte doma krkavce, tak vám může vyklovnout oko, ale havran je takový... Jo, takhle. Krkavec. Krkavec často v hororech a... Krkavec je takový větší. Ano. Jo, ale tak to jsou havrani tohle. To jsou takový stěhovavý. Letos přiletěli dřív. Jo, ale já to jsem slyšel, že to souvisí s Ukrajinou. Prý. Je to možný, že je to nějak rozprášilo. Tam je bordel, tak šli do klidu jo, jako... Jo. Ale na těch skládkách, oni to teda tahají ven, ale zároveň tam něco žerou teda nebo tak. Ano. Ale nehnízdějí tam. Nehnízdějí, jenom se tam zhromažďují a hledají případné partnerky nebo kamarády. No a to jsem tam koukal, to je taky strašně zajímavý u těch ptáků to páření. Aha. A teďko já nevím, u kterých ptáků to je, některý ty ptáků, nebo no to možná i u ptáků, že oni se strašně ty samci předvádějí a velké množství těch samečků se předvádí úplně zbytečně, no. Protože jeden pak chodí asi s pěti samičkama. A to je i u vysoký zvěře, jsem zjistil. To je v přírodě hodně rozšířený tohle. Že jeden samec má třeba takovou monogamy, jako jich pět samen. A ty ostatní ty jako tak zbytečně se nabízejí. No. A u ptáků je to taky tak? U některých ptáků je to takový rokový koncert, že ten frontman stáhne všechny. No, no. A ostatní mu udělají stafáž, no. No. Ale u kterých ptáků to tak? Třeba tetřívci naši. Tetřívci chudáci mají tohle. Ale jim to možná moc nevadí. To je zajímavé, že ti samci žijí celý rok spolu v podstatě. No já to viděl u Daňku, u Daňku. Jo. No tam byl jeden a tam bylo 15 sen kolem něj a ty ostatní tam hryzali kůru u stromů vedle. A dělali, že jsou rádi venku, jako. No. A já mě úplně bolely sanice, když jsem je viděl, tak. Ale ti jelenovití se někdy páří jako potají, ti méně dominantní. Ty méně dominantní? Že když je ten nadsamec někde zaměstnaný, tak využijí situace. Jo, takhle to je úžasný. A prosím vás, a pak jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc, když jste znalec ptáků. Já jsem alergický na straky. Mm-hmm. Oni mě sdělají auto tak, že to je něco nebývalý. Ale to ne, já, když to bylo poprvé, já myslel, že to je nějaký bombardování. Aha. Do toho, já jsem s tím měl domičky, to se nedá ani umýt, to je jak plast nějaký. To je velmi agresivní, jo? A ty barvy, jako ale to, když proč je to tak velký, mě napadlo. To se zeptám tady pana. Ale já měl jiný problém, že když řeknete, oni když vám to hodí šikovně a řeknete někomu, že to je od ptáka, tak všichni dělají, jo.
protože vám to nevěří. Mm-hmm. To vypadá, že jste měl nějaký problémy sám, ale závažného typu. Že jste si hodil vnitřnosti na auto. To je fialový třeba. To záleží na sezóně, co zrovna, no, ale oni, co zrovna mají na stole. Já tam dám auto a za chvíli to tam mám. Když je to i z boku, to, tak to znamená, že to dělají úmyslně. Že je to nějaký, no, nálet. Ale tak co je na straky? Co, čeho se bojí? Bojí se dravých ptáků. Tak si pořídíte nějakého orla třeba. A co? Jo, si pořídí. Ale zase oni můžou začít útočit na něj, tak byste mu musel dávat nějaké chrániče. Ne, a já bych si mohl dát maketu orla na té straně, co mám auto. Na to se vám vyserou, zprve. To jste mě trošku zarazil, protože já jsem tady měl takovýho pána ornitologa a on říkal, že když si dá maketu ptáka, že často ptáci nepoznají, že to je maketa, že si myslí, že to je ten pták. A často to i rozklovou. Jako jo. Když tam ta maketa trvale, tak to poznají rychle. No ale vy se věnujete ptákům jako globálně nebo máte nějakou specializaci? Mě zajímají ti inteligentní ptáci. Inteligentní ptáci, mm-hmm. Kam patří? K papoušci a krkavci. Papoušci, krkavci hlavně. No tak straky tam nemáte. No, jako krkavcovití. Oni jsou krkavcovití. Krkavec a spol, takže sojky, kavky, havraní, no, brány. No, tyhle všichni. No, oni jsou taky všichni docela velký, že jo? Přesně tak. A jaký jsou takový nejnovější poznatky? Nedali by se na něco šikovného využít? No, to je spíš o papoušcích. Jo. Ono se zdá, že umí dávat dárky bez toho, aniž by něco očekávali. Ono se říká... Papouše? Ano, že opravdu jako vyjádří emoci a není v tom kalkul. Na rozdíl od straky, která vás ráda zmanipuluje, ovládne. Z nás, jako tak straka mě ráda ovládne, krkavec chce dominovat, hele. To je ostrach, si dá domů nějakýho ptáka takovýho. No, tak lepší andulka. No, aby má to takový nic, jako. A druhá věc je, co kdybych měl dva krkavce třeba? Ale když si zvyknou, tak můžou udělat gang a terorizovat vás spolu. Jako, jak udělají gang, jako? No, oni se domluví a můžou spolupracovat. Jeden vás třeba přiláká do z kuchyně ven a druhý vyžere spíš. No, ale nehrozí, že by mě přímo napadli. To byste to u nich musel mít hrozně špatné. To jako... Jako kdybych je podráždil hodně, ano. Tak hrozí, že vyjdu bez voka a řeknu, to jste kluci přehnali, jo. Ano. To je strašná představa. No ne, to snad ne. Mít dva ptáky jako... doma. No ne, ale takovýhle. Iveto, dávejte si pozor na to, co... Žena má být zeženlivá v některých oblastech, ale... No, ale... Ne, ale to já nevěděl, že až tak jako daleko by to mohlo jít. To znamená, kdybych jich měl pět, tak je to gang hotový už. No to rozhodně. A budou se mnou dělat buchví co? No. Nebo vám třeba uklovou jezevčíka, ne? Jako psa? No. Jakože ráno, punťo, punťo. No. A tam koukám, tam kostra a oni, nazdá. Co kdybych je poslal k sousedovi pět krkavců, ať to tam vyříděj. To je zajímavá představa, neslyšel jsem o tom, že byste... No, já tam vysadím na zahrádku a řeknu kšák. To jste první, koho by to napadlo, asi by to šlo? No tak oni mě nenapráskají, že jo? Asi ne. A začnou tam se zabydlovat, když je tam... Nebo kam by letěli, když bych je takhle někde vyložil, kam by letěli? Ale... No, oni se drží jakoby u vás, když vás berou jako majitele lomeno hračku. No, já bych si dal roušku a tak, aby nevěděli, že jsem... No, tak by šli by obtěžovat někoho jiného, asi jo. Když bych je vysadil z auta na cizí zahradu, no, tak to budou brát jako, že to je domov, ne? No, ale to zase oni najdou cestu domů. No ne, já bych je přivez autem. Jako... To oni najdou, i když je přivezete několik kilometrů. To oni mají v hlavě jakoby GPS, ptáci. Oni z nějakého důvodu ví docela dobře, kde jsou a dokážou se vrátit. No dobře, tak já bych jim dal najevo, tady jste doma, dal bych jim krmení nějaký hned tam. Co bych jim měl dát takhle hodit na zem, aby se tam cítili dobře, krkavcům? Pískací hračky naplněné masem, to by asi bylo. Pískací hračky naplněné masem? No. No to je práce na celý den předtím. Oni by si je vymačkávali a to by je zabavilo. A oni by si to vymačkávali. Ale jako třamleté maso prostě. Ale mohl bych to udělat tak, že bych to dal tajně dítěti do kočárku tyhle pískací hračky, který bych pak vytáhl až na místě a tam bych to dal těm ptákům. A ty pískací hračky to mají rádi krkavci. Ano. Straky ne.
Taky, jako krkavcovití ptáci obecně. Straka taky má ráda pískací hračky. O havranech se říká, že mají rádi zase gumičky do vlasů. Gumičky do vlasů? Ty si dělají jiné sbírky někde, já jsem to teda neviděl, ale říkal to profesor Neubauer. Jako třeba. Takový ty ženský gumičky do vlasů? Ano. Havrani? Ano, že to prostě vyhledávají na těch skládkách, odnášíš to na speciální místo. Aha, a kdybych jim ukázal domácnost, kde to můžou vyhledávat? No tak to by fungovalo. Jo? Kdybych tam pustil havránky dva, tak oni mi najdou všechny gumičky v bytě? Je to možná. To by mohlo být někdy užitečný na vyklízení. Nebo na třídění vlastně. No ono se v některých městech se zavádí jakoby čety vran, které sbírají odpad. Čety vran? Ano. Sbírají vratné lahve a dostávají... Tady mají napsáno úkryt města. Jaruno, podej mi ty plasty. Oni dokážou vytřídit plasty, kovy, sklo. Vrány? No. No tak proč se s tím taháme my? Ona je obava, že až se to naučí moc, tak vzniknou gengy, které budou přepadávat lidi a nutit je, aby jim dávali ty vratné obaly. Já nevím, kdo vás sem pozval, čemeče. Já jsem z toho úplně vytřeštěný. Ale proč nemá Praha svoje vraní družstva už jako? Můžeme to založit. A oni umějí rovnou třídit, nebo jim to musíte nějak ukázat? Oni to nosí do automatu a prostě dostávají oříšky. Oni to nosí do automatu a dostávají oříšky, takže to je motivuje přinést další. Přesně tak. A vy některý naučíte na plasty a některý na papír, nebo co? No, to jedna vrána se umí naučit několik odpadků. Jo, ona to sama třídí. Ona to rozpozná. Takže bychom udělali takový vraní nádobky. Mm-hmm. Oni by to třídili, my bychom to vysypali. A dali jim tam teda oříšky jako platbu. No, jakože za každou flašku jeden oříšek, za plechovku třeba dva. Oříšek za flašku, no to je bago. No. To se vyplatí normálním rodinám, než se s tím tahat. Hodit to z okna k tomu jedny buráky a odnes to... A ještě se dá říct, leďte s tím do ajzlu. Ne, to jsem nevěděl. A proč se tomu nevěnuje větší výzkum nějaký intenzivní? To je taková novinka. Jo, od kdy to je tohle? Tak 5 let třeba. 5 let? Aspoň co já vím. No to já se o to budu zajímat. A to by mě mohli taky dělat, když bych měl vrány, ne? No. A budu mít nějaký místo, kam dám odpad, tak oni mě naučím, že když to odveze do popel, odletí do popel, ona může lítat do jiných popelnic. To dostane dva voříšky. Přesně tak. Tak hrozí, že budou sousedům vykrádat popelnice. Vykrádat? No a budou vám nosit ty flašky a budou chtít ty oříšky. Jo, od nich ty flašky. No to dostane přes zobáče. To řeknu, to si pito má, jenom tam. Ne zpátky. Ale to je strašně zajímavý. Vlastně to by se mělo intenzivně studovat, protože by mohli hodně pomoct s úklidem a s odpadem ptáci. No to jo. A ještě nějaký ptáci trošku by se dali využít v úklidu? Jako myslím odpadu? Ostatní ten bordel spíš dělají. Jo? Mm. Co třeba síkorka? Síkorka to je zajímavé, my máme jako takového roztomilého ptáčka. No. Ale vždycky se tvrdilo, že ona rozklovává mozky. Se tvrdilo, jo. Že rozklovává mozky, to se píše ve starých. Kde se to říkalo, že rozklovává mozky? Myslivci staří to říkali. A jako komu rozklovávají mozky? No prý zajíčkům, ale teď jsou nějaké videa, že ona hledá spící netopíry, kteří jsou stuhlí, a tím ten mozek opravdu rozklove. Prosím vás, vy jste studoval to, ty ptáky kde? Na fakultě, v Olomouci. V Olomouci. No a to jo. Roman Figura! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teď vám ještě Iveta Blanarovičová na závěr zaspívá. Ivetko, prosím. Zlomili halůzku, hádzeli mi chlapci čerešně za blůzku.
keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Ubránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláče. Chlapci neublížia, kým hladia zo strunu, keď zoskočia dolu, čakajte po hru. Keď sa na vás chlapec zadíva uprene, ako ty čerešne, budete červené. Keď sa na vás šuhej usmeje pod fúzky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, nič vám nepomôže zelená